Ahoj, já jsem Ondřej Honzák z firmy Scootertuning.cz a dneska tady mám krásnou Vespu GTS 300, model 23-24, to je stejný. A chtěl bych na ní dát tyhle krásný MG BikeTech páčky. Vespa má takovýhle úplně obyčejný, pořád stejný, stříbrný a myslím, že se tam úplně nehodějí, že tyhle černý s oranžovým tadyhle s tím dekorem, což je vlastně kolečko, kterým se dá nastavovat ta páčka, budou super. Jsou od firmy MG BikeTech, což by měla být rakouská firma. Mám tady takovou verzi krátkých páček, takže by měly být jenom takový jako motardový krátký. Takže to jdeme zkusit namontovat, jdeme na to. Znamená 2 šroubky ze předu. Tady je to prostě zacvakaný do sebe. Voilà, i když pozor teďka. Tady. Jo, hele, dobrý. Jo, dobrý, hele, tohle je ale lepší systém, než co byly ty starší. Tohle to opravdu asi půjde i sundat a nandat. Hele, hop, a máme to. Máme to dole. Můžu odepnout konektor jeden. A je to. Protože vlastně, když nám praskne žárovka, když tady žárovka nepraskne, tady jsou ledky, tak tady by se to měnilo. No a teďka k tomu máme přístup a můžeme jednoduše vyměnit páčky. Páčka venku, originál. Dáme novou rovnou. Jsou teda fakt krátký. Shorty. Jsou shorty. Se dá nastavovat, jak má být páčka od toho. To je docela divný, ale no, že to takhle odstává. Tady sice můžu nastavovat, ale stejně jako je tady nějaká minimální vzdálenost, přes kterou se nedostanu, takže blíž než takhle to být nemůže, ale tak ono tak prostě je tak jako akorát asi. No. Máme a to samý uděláme na druhé straně. No, je to. Tady ten systém mě trošku překvapil, že vlastně pokud bych chtěl blíž, tak sice to půjde, ale prostě tady se vytvoří taková vůle podivná, že to jde spíš jakoby dál ještě víc. Nevím, jestli tady mi něco neuniká, jestli tady nějaká pružínka nebo něco, ale no, vypadá to. Prostě takhle to má být, no. No a myslím, že je jako dobrý, že ta vzdálenost je dobrá, že není jako určitě moc daleko, takže v pohodě. Mně se báčky líbí, jsou teda neuvěřitelně drahý, ale prostě působí kvalitně, no. Působí opravdu, že jsou možná i v tom Rakousku fakt dělaný, no. Takže teďka stejným způsobem namontujeme zpátky přední světlo, 3 šroubky a máme hotovo. Montáž páčky ještě jednou, jelikož jsme přišli na to, že tam má být pružínka vevnitř, aby právě tady nebyl ten vakl. A pružínka opravdu v tom balení byla, já jsem si ji dřív nevšiml, ale teď už ji mám a
Jsem rád. Žínka mám je právě tady, aby tam dělala to předpětí. Si to stále vracelo na tu pozici, kterou si tam naladíme. Teď to je ono. No, tak už nám to funguje. Ladím, páčka furt na místě. Takže dobrý. Na to, že dobrý, ani jsme nic nezlomili, všechno lícuje, 3 šroubky a je hotovo. Páčky máme namontovaný, jsou tam, jsou krásný, krátký, černý, s oranžovým kolečkem, mně se moc líbí a myslím si, že se na tuhle vespu fakt hodí. No a to by tak mohlo být všechno, instruktážní video jste viděli, jednoduchý, děkujeme za sledování, čau.